10. Balistika a stojí nahoře. Jak je česká vlajka, tak pod tímto žárem vlevo. Schovává se. Hej, ty zmrde! Ty zmrde, tady jsem, střílej sem! Sem, pojď! Schovej se, schovej se. Tady jsem! Tady jsem! Hej, tady! Tady! Jo, bacha, žije sem. Aby nestříhal po těch lidech, kurva, to asi dělá! Co asi dělám, ty vole? Tam jsou lidi!